Ještě před začátkem videa bych chtěl upozornit, že momentálně 10% sleva na celý můj kompletní merch a zároveň i nový i na Maki merch. Takže když zajdeš do popisku videa, objednáš si nějaký triko a než odešleš objednávku, tak do ní zadej kód Halloween a dostaneš 10% slevu na celý nákup. Tahle nabídka trvá do konce října, takže si ji určitě nenech ujít, ale teď už si užij videjko. Čusé, zaši videjka a dneska tady máme další videjko z Bubblegum Simulatoru s Martinem. Ahoj. A hlavně dneska to bude asi lidi poslední díl, protože jak to znáte, většinou třeba ty simulátory točíme na třikrát. A prostě jo, dneska už prostě nám to moc nezbývá. Dneska už musíme koupit Rare Eggy, Epic Eggy a nakoupit poslední tři žvejkačky, které máme teda nahoře. A bude to celkem zajímavý, ty gráso, abych se přiznal, jsem zvědavý, kdo jako první to pokoří tu hranici tam nahoře a hodí tam všechny žvejky. Jako ty máš docela dobrý ambice. No mám sice 100 000, ale no, já už to tím, že za chvilku Martin bude mít víc. Známe to. No jako jestli furt budu mít ty lajky, tak ne, ale hej teda, tak. Já bych šel otevřít teda... Nebo co vlastně budu dělat první? Já bych dal možná asi ty... Eggy, možná, tak jestli chceš, tak si otevři vajíčka nějaký tam. Schválně, co tam budeš mít. Počkej, já to třeba přes tu tvojí žvejkačku nevidím, co tam máš? Nějakýho, co to se kraje? Luck trojka. Luck trojka, co to je? Puff? Asi. No je nejhorší, že přes tu žvejkačku vy prostě nevidíte, co to je, jo. Jaký prostě divný. Přesně tak, ale nevím, jako, tak. No to se nějak nerendruje, no. Jak mě Martin, a ježek, jak mě Martin nějak říkal. Ježek, takže to bude speed trojka. Jo. Nice. Sonic. A ještě, já třeba nevidím ani tvoje ruce, jo, přes tu bublinu. To bylo divný. Takže asi tak, no a lidi, samozřejmě, ještě než to Martin otevře, tak pokud se vám bude líbit a chcete další simulátor, tak nezapomeňte hodit like, když to bude prostě klasický 1000 lajků, když to bude vážně paráda. Známe se. Zase další ježek? Ne, pav. Aha, tak ještě počkáme. Takže hej, jsem ho vyhodil. Ještě máš, Martine, jednu možnost, aby si teda měl... Na jednu možnost a doufám, že mi to padne. Yes! Nice! Máš slona. Less hungry dvojka. Tak jo. Taky a jdeš počkej, pryč. počkej, nemáš ho. Vem si ho, musíš si ho vzít. Jsem ho nesetrl? No, až teď. Dobrý. Tak, já si jdu rovnou teďko taky otevřít nějaký ty vajíčka na začátek. Je! Yeah! Já mám indickýho slona, paráda. Oh, nice. Nebo takhle indický slona, takovýho toho prostě s tím skinem, hej. Hop. Už je v daycareu. co budeme mít dál? Co to bude? Otvírá se nějak dlouho. Ježek. Bílej ježek tentokrát. Takovýho albína mám. To vypadá docela hezky. Chudák, že ho musím dávat teda do daycareu. No. Jaký to? Hezkej. Šup s tím do daycareu. Přesně tak. A jo a páva, takže nice, že já jsem to dal rovnou do tří, takhle do třetice. Paráda. Tak rovnou to dám do daycareu. Tak jo, jdem nahoru. A můžu v podstatě už kupovat nějaký ty další žvejky, co ty na to? Přesně tak. Mohli bychom, je, nevím, že mi to asi dává úplně totálně někam až do háje. Boha, neleď tak vysoko! Ahoj! Kam až letím, kámo? To je šílený. Proč vždycky letím tak vysoko? Ale v podstatě jako vlastně teďko celkem hodí, aspoň teda jako... Ne, že asi ne. Asi bych si měl dát nějakou tu mírnější žvejku, no. No, já taky, počkej, můžu si ji sundat? Já vám jako když si ji sundáš, tak vlastně je furt letíš nahoru, jo? WTF! A dokonce se mi to i laglo. Takže, jestli nám to teďko... Já furt letím! Prolež se do kosmu. Jako... Já si mezi tím seberu bublinky. Paráda. Až teď mi to najednou hodilo, že už teda jako neletím. Díky bohu za to. Já si hodím radši gold bubble, jo? Lidi, budeme radši skákat po těch... no ne, že mráčkách, ale... Oni už tady jsou jako dokonce rakety, jo? Na féra. A nebo planetky. Planety ne, to jsou rakety. To jsou rakety? Jo, tady jsou normálně malinkatý raketky prostě. Tam nahoře. Což je prostě hustý. Právě... Raketka Indiana Pok. Indiana. Yes.
No a já už teda dopadám tady, no, na tu červenou, nebo na ten Mars v podstatě. Jak to tady vidím, tak už asi já už můžu vlastně jenom na ten Mars a tam si vlastně koupit tu bublinu, tam ty poslední. No, já jsem právě na tom Marsu, no, už. Tak počkej, tak já si tam jenom dolítnu, jsem tady vlastně farmil to. Martine, nechci nic říkat, ale já tady sbírám jednu bublinu za druhou a já mám tolik peněz, no, podívej se sám. Pěkný. Ne. Jako na féra, lidi, já mám 300 tisíc. VTF? Pomoc! Ty taky letíš. Ale tam jak tam letí? Ne, já jsem se podíval nahoru! Do hajzlu! Ne, a já mám aspoň tu zlatou, takže já nepoletím tak vysoko jako Martin, teda aspoň já v to doufám. Já už letím dolů. Já tež. A jako je super, že furt se mi neustále přibývají ty peníze, jo, jenom prostě já fakt jsem měl tolik těch peněz, že se mi to furt neustále přibývá. Wow. To je fakt šílenost tohle. No okej, hej, takže teďko bychom si teda mohli koupit teda lepší bubliny. Nevím teda ale kam až jak vysoko teďko máme teda doletět, to asi zjistíme tím, že to teda nakoupíme. My jsme tady odsud ještě nekupovali žádný, že ne? Myslím právě, že ne vůbec. Jinak Martine, za tebou tady se spavnuje slon. Ty jsi ho nedal do daycareu. Kašlat. Takže teda. To máš jako takový štěstítko, nebo jako jak? VTF, má ta žvejkačka je tak velká, kámo, že já když prostě mám pohled z první osoby, tak se mi ukazuje, že to mám jako je přes ksicht. Jako jo, no. Počkej, teď koukám na tu tvoji, jak ty obří, wow. To je ta disco za 100 tisíc, myslím, už. VTF. Ok, takže já koupím tuhle tu ještě teda, to je ta krystalová. Ježišmarja, kolik toho je. To je fakt šílený, jako na féra. Říká, to už musím dávat takhle, hej. A pak je tady teda poslední. A to je disco. Ok, disco trisco. Já už letím. Ne, ty už letíš až nahoru. Martine, ale my ještě nemáme pety, hej. A teď se to laglo. Dobrý. Uf, jsem se lek. Tak jo. Hej, já letím teda taky nahoru. Nevím teda jako kam až doletíme, protože... Hej, nevím prostě, no. Hele, počkej. No. This is your bubble collection. Tak když na to kliknu. Ne! Yes! Ale počkej, ty jsi to tam dodělal všechno, ty jsi tam dodal? Už... A ty tady máš taky tu kolekci. Počkej, tady letím nahoru. Jo, normálně ti to zkontroloval inventář, tady máš vendely.cz, this is your bubble collection, máš to tady. Ukáži si, oh, yes. Máš tady všechny bubliny, nice. A ká teda přes co, jako nikde se mi neukázal, že bych vyhrál nebo něco takovýhleho. No já jsem vyhrál, easy. Ne, boha, ale tak počkej, uděláme to jednoduše, ještě půjdeme dolů, jdem si schválně ještě koupit všechny pety, protože to... Já jsem šel do toho portálu, počkej. Co to vůbec jsem? Donate. Jo, fly around, want to bo... Jo, můžeš jít přes ten portál a vlastně zpátky dolů. Fakt? No, já už jsem... vlastně se dostaneš do té spektátorské místnosti. Aha. A potom jenom skočíš dolů. Jo takhle, no vidíš to. Tak počkej, tak já to taky zkusím. Portlem je to sem. Wow, počkej, teďko jsou fakt lagy, hej. Jak se to tady načítá a teďko jdu sem. A jsem dole, paráda. Nice. Jo, mám úplně taky hrozný laky. Jako, fakt to občas laguje. Musím říct, že teda jako ta minihra zrovna má strašně moc těch miniher. Miniher, modů, sorry. Fakt strašně modů to má v sobě. Takže no. Ani se tomu nedivím. Hele, já jdu koupit rovnou teda Epic Egg, schválně co z toho dostanem za vajíčka. Mě to osobně teda hodně zvědavě. Přesně tak, ta minihra má tak tolik miniher, že to moje Hypixel závidí. Hele, nechci říkat, ale... Vážně jsem dostal z peta fly? No mají mouchu. No ne, jakože já můžu lítat jako jak se mi zachce. Že já nepotřebuju žádnou žvejkačku. Aha. Jako to už je fakt jako high end, no jako abych se přiznal, no. A teď to jenom přijde do toho Bubblegum Simulatoru na Robloxu, easy. A jako prostě potom fakt jako tu žvejkačku ani nepotřebujete, je fakt asi možná dobře, že jsme... Já mám zase ptáka, ne? To se mi nechce. A že jsem vyletěl nahoru. Jako, je,
dobrý, že jsme fakt, ježišmá, ta žvejkačka je obří, že jsme tam doletěli bez těch petů, protože kdyby jsme měli fly, tak je to fakt ještě jako daleko easy, no. Daleko víc easy, tak já to chci říct. A Martinovi to krešlo. Jo, takže stejná chyba, ale aspoň jsme to dodělali. Jako to je pravda, aspoň jsme to dodělali. A já jsem teďko dostal lucky kočičku, takže já teďko to jaký sem hodím. Jinak se kouknu, jak to tady vypadá s těma petama. Hej, přijde Martinovo, jo, a já ještě potřebuji spíč tisku, takže já ještě potřebuji jednoho, tej odsuď. Schválně, co dostane, o, oh. Tak to je jako jaguár, nebo, jako, nevím co to je, ale vypadá to zajímavě. A Martin se připojil zpátky, yes, teda pokud to bude fungovat, jako jestli to bude nějak blbnout, tak to bude pěkně na prd. Dobrý, Martin tady je i se svým slodem. Ale nemáš vejkačku. Ale nice. Jsi vejkačku asi vyhodil, viď? Nevím. Ta pizza se mnou. Ježišmarja, ten pohled. To je fakt divný, jak je ta vejkačka fakt obří, ty kráso. Wow. Ne, disco bubble mám u sebe v inventáři. Nice. Oh, nice, paráda. Tak, škoda, já se otevřu epic. Je škoda, že ty bubliny tam přímo nesmíte, nebo nemůžete tam jako dávat, jo. Co se stalo? Ježišmarja, to je kavají. Martina, ne, ne, a ne, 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 chudák. Dobře, tuhle tu ušetřím jako jedinou. Dobře, no zrovna takový. Pokud nepadne teda Pepe. Zrovna takovej chudáček, nepadne, neboj, protože Pepe tam není vůbec. Aha. Škoda, viď. Pepe tady není, tohleto minihra ode mě dostává jeden bod. Cože? Bože. Dej tady Pepe. Dej tu Pepe. Ale tak Pepe byl dobrý noviny, mini rák, no, tak nevadí. No ale lidi, nicméně, ježiš, máte divný pohled. Ne, já si fakt na Fera tu žvejkačku dám pryč, protože to je fakt divný, jak je to obří. No, přesně tak. Doufám, že vám to líbilo, pokud ti hoďte like a určitě se můžete těšit lidi někdy příště zase nějakou další podobnou mapu nebo simulátor zase. Protože je to prostě paráda, já nevím, mě to hrozně baví. A mě tež. Je vidět, že i lidi to baví, což je super. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště u dalšího zase simulátoru a mějte se zatím. Čus. Ahoj.